Čau čau lidi, já jsem Dave Precizo a chtěl bych vás uvítat u mého prvního videa. Doufám, že se vám budu líbit, chtěl bych se tímto videem uvést jako začátečník prostě do světa YouTube. Takže můžeme začít. Vytvořil jsem si svět. Wow. Trošku bugnutý jsem byl. No a počkáme, až se to dogeneruje, aby tady nebyly záseky. No, chtěl bych se omluvit, dal jsem si bonusovou čestu. A to jsem si dal prostě jenom, no, jen tak, aby to byla větší zábava. No to je jedno, takže jo, snad vám to nebude vadit. Pokusím se mluvit trochu nahlas, protože já už jsem jednou zkoušel natáčet a bylo strašně potichu jsem mluvil. Takže jo, budu mluvit víc nahlas. Udělám dneska takový 15-minutový díl, co snad vám bude stačit. Za každýho odběratel budu srdečně rád, fakt hodně. Jak říkám, doopravdy budu za každého jednoho odběratele rád. Budu si to ocenit. Vážit, budu oslavovat 5 odběratelů, takže co si tady udělám ještě před Vánocem má radost, když budu mít 5 odběratelů. To je jedno. To teď nemusíme řešit. Prostě budu za každý odběratel rád, jak jsem už řekl. Tak tady jsme si natěžili dřevo, abych už mluvil trochu k Minecraftu. Určitě každý ví, že si musí natěžit dřevo. Než začnete se pouštět do ničeho. V Minecraftu už určitě všichni, nebo všichni, takhle ne, jak bych to řekl. Určitě už jste někdy slyšeli o Minecraftu, většina lidí, jo. Takže asi tak. Co? Parkour ovce. Já pocem. Jo, vem. Tak teď si vydáme na planinu. Tam jsou kravičky, jsem viděl. Ještě jedna ovce. Jsem tě viděl. Asi. Ale děkuju si za spolupráci. Těžíme si kobl. Samozřejmě je taky pak důležité. Bude nám z začátku stačit pár. Jenom na to základní vybavení a tady hned uhlí, určitě bezva. No a teda, jak bych řekl, tak budu trošku teď mluvit, nebudu říkat jenom bezva uhlí, tak budu říkat spíš něco jako, že si teda chci uvízt do tohoto, do světa YouTube. Možná se vám ze začátku nebudu líbit, tak prosím vás, abyste to jakoby pomíjeli, abyste si toho jako moc nevšímali, když mi to napíšete, čem bych se měl zlepšit, tak já se pokusím to zlepšit. Jenom prostě teď může být špatná kvalita videa, nebo špatná kvalita zvuku, tak to samozřejmě napište, jak se vám to líbilo, nelíbilo, co mám zlepšit a já se to pokusím do příště nějak vylepšovat. Takže natáčíme 4 minuty, podle mě. Takže jo, udělám taky 15 minut, nechtěl bych to nějak přesáhnout, by bylo zbytečný. Takže ani nevím, jestli se vám to budu líbit. No tak samozřejmě nechám tomu průběh. Zítra, vlastně, takže si možná zabydlím. Hned takhle do začátku, protože se mi to dosti líbí. Dosti líbí. No i když zase ne, tak jdeme dál. Super, dneska bych si chtěl najít nějak jako domeček už. To bylo... Co? Nebo domeček. Si nechtěl najít, ale místo pro domeček. Domeček já si vytvořím sám. No tak kravičky, mám masíčko, dejte. Já dobrý, máš štěstí, dál svůj masíčko. Ne, pardon. Moc já omlouvám, mám peaceful.
To jsem si neuvědomil. Moc se omlouvám. Měl jsem se na to kouknout, než jsem začal natáčet, ale já jsem si hrál na Superflatu single player ještě předtím, než jsem začal natáčet, protože mi vadilo, hrál jsem kreativ a vadilo mi, jak tam skáčou ty slimeové a všechny ty potvoráci, tak jsem si to vypl, za což se vám omlouvám. Doufám, že mi to prominete. Začátečnická chyba se člověka ale učí samozřejmě. Neříkám, že musím dělat co nejvíc chyb, abych byl dobrý, ale chci tě říct, určitě vy víte, jak to myslím někteří, ale pro ty, co to moc nechápu, tak chci říct to, že jsem teď tu chybu udělal a příště už ji dělat nebudu. Že na to myslet samozřejmě jak budu. Že tam má nějaké hezký kopeček. No, já samozřejmě více méně nevím. Jakoby kam se zabydlet, ale asi si najdu nějaké hezký místo, kde je les, ale chtěl bych to si někde takhle na kolatý planině, aby to bylo. Je tu dosti místa. Dneska kopeček. Já si kouknu do toho lesíka. Jestli jsme to nenašli nějaký hezký plácek. Jinak... no nevím, co bych řekl, prostě jo, taky mi pište, ať mám o čem mluvit, tak mi pište, si mě ptejte, říkejte mi jako, nebo napište mi něco, nemám problém se tady vyjádřit nějak s tím, nemám vůbec problém. A další věc, co bych chtěl ještě říct, tak je, že jsem to zapomněl. Sakra, já jsem narčený. Jo, že nemám problém s tím si třeba prvních 10 odběratelů, jestli o to teda budou stát, se s nima nějak zblížit, jakože si třeba přidá, že se mě budou přidat na Facebook, na Skype. Nemám s tím vůbec žádný problém, rád si takhle s prvníma fanouškama se seznámím, ale tohle je hezký pláce. Planina, poušť, tady poušť, tady les. No, ještě někde to teď chtělo. Trošku popojdeme, jestli to nebude ještě něco hezčího, nějaký hezčí plácek. Tady voda, tady to super. Teď se asi zabydlíme, protože se mi tady líbí místě. To vypadá. A jo, takže i swampland tu je. Tam lítají krávy, což je taky super. Supermanky taky potřebujeme. Ne, dobré, nejsou to supermani, to jsem si oddych. Tady tam ještě něco. Tady je důra, což je taky super. Jasně, co. Nám zapadá pomalu, takže si uděláme nějaký přístřešek jenom příběh. A super. Další voda, teď to budou asi nějaký hory. No, budou tak nic, nevadí. Ale tamhle se určitě zabydlíme. Je to u vody, hezky, a je to na hezkém kraji, takže se mi to tam líbí. No a pokusím se co nejvíc hrát na easy, prostě jo. Jenom možná budu hrát jako někdy, když budeme stavět něco velkého, většího, tak si dám ten peaceful, jo, takže omluvte. Hraju teda na easy, říkám si, že prostě, jo, jsou tam zombiňové, a já nemám nějaký hodně kvalitní počítač na to, nebo mám ho kvalitní, ale ten počítač není natolik dobrý, aby to video jako bylo, aby se jako se mohl natáčet a vůbec se to jako nesekalo. Což je taky samozřejmě super. Teda není super, nemám dobrý počítač. Pardon, že mluvím trošku z cesty, protože já se třeba někdy zasoustředím do té hry a vůbec jako pak nevím, co plácám, takže se na to chci mluvit i za to. Tak se pak přesuneme ten domeček. No a za chvilku teda budeme asi končit. Splnili jsme to, co jsme chtěli, což je natočit první díl, to jsem chtěl, ale což je si najít místo pro domeček a udělat si nějaký skromný příbytek.
Já jsem mistr plácání vedle, tam já jsem plácel. No nevadí. Takže asi jo, představil jsem se vám nějak jako... Říkám si Dave Play TZ. Mám to, nevím ani, vymyslel mi to snad kámoš. Takže jo. Samozřejmě všichni let's playeři dělají to, že hned, nebo let's playeři, to ani nechci říct, všichni, co začínají takhle natáčet, tak to hned posílají svým kámošům na Facebook, na Skype a všude možně. To já samozřejmě možná, no já to dělat nebudu, protože bych radši, aby se mi ty odběry sami našly, abyste si vy jako diváci sami našli mě, abych vám to nenutil ty videa, no. Jinak druhý kanál si dělat asi nebudu, nějak jako pak na gaming nebo takhle. Jinak, můžu natočit, kromě Minecraftu, můžu natáčet Happy Wheels, jestli teda o to stojíte a chcete to. Jo, s tím problém nemám, protože Happy Wheels, jako si klidně nahrajeme, mám ho totiž k dispozici. No, teď si uděláme na střechu rychle, aby na nás nějaký zlobilej pavouk, co by se s náma by chtěl nějak přitulit, co by se k nám chtěl přitulit, nějaký ošklivý spider, tak mu radši takhle zatáhneme střechu a tady si dáme crafting nějak, někam se plácnem sem, truhlu, když bordelu moc nemáme, ale to nevadí a uděláme si postel samozřejmě, pro ty, co neví, jak se craftí, tak je to takhle. A pochybuju určitě ty, co už Minecraft znáte, tak víte, jak se postel craftí. Takže jo, máme 4 semínka, což se taky hodí, protože nám bude docházet jídlo postupem času, no postupem času máme 3 jablíčka, 11 masa, postel jsem si uklidit nechtěl, já si uklidím takhle jenom všechno, vezmu to jen tak rychle. No, teď si dáme postel. Jo, já takhle točím kolečkem dole. Já to jako nejsem nějak nacvičený na to, abych to přehazoval pomocí čísel, takže já přejíždím většinou takhle kolečkem dole. Když teď si říkám, že mi nějak nefunguje. No co, vůbec nevadí, ale jdeme spinkat hezky. Takže, jo, náš první den a já už bych to teda ukončil, takže čau. Čau.